Tak, čete. Nabídka nákladu. Dograzu, jo. Máme to Jdeme tu na to. Nybarku, nebo jak se to jmenuje. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Dorazili jste do cíle. Tak. Hello, hello, chat, jak se máme? Zdravím všechny nové příchozí, hello. Už jsem úplně mimo.
Čau, čete, čau, zdravím všechny, co přišli právě teďka na stream. Zdravím na malé upití. Jak se užijete prázdniny, čete? Všechno je připraveno, můžeme jet. Tak. Prdele. Rád bych, abyste mě slyšeli. A na druhou stranu, jo, lepší? Tak. Aby se mi to nepletlo pod rukama. Tak jedem. A já potřebuju... Jo, tady. Jo, tady. Ty vole, já už si nepamatuju. Odbočte vpravo. Se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Vjezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo.
Počkejte chat, já se napodívám. Klávesa. Čím je nastavená ta? Tempomat. Tempomat. Zvýšit, snížit. Nevím, nefunguje mi prostě najednou ten pomalt. Встречаться с нами. Já nevím, proč to prostě nefunguje. Prostě nefunguje tempovat, nevím.
Vole. Nebože. Jeďte rovně.
jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo. Hledám novou trasu. Držte se vpravo. Nevadí, najdu novou trasu. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vpravo. Hello, zdravo, zdravím všechny, hello. Držte se vlevo. Jak se máme, chat? Držte se, můžu trochu soustředit na to jízdu.
vole, to jedu na 80, na 80 za stovku, ty vole. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo. To je jako super, že zákazník očekává. Ale já tady prostě bloudím, mě to tady prostě hází furt neustále tady mám. Tak vole, jako co mám dělat? Držte se vpravo. Zase padem zpátky, jako. Držte se vpravo. Stejný jako, jdu zpátky, opět. Držte se vpravo. Držte se vlevo. Držte se vpravo. Sváně jo, teď mi to vede úplně nudy zase, ne? Dobré, to byla zase nějaká zkrátka, neskrátka. Teď jdu zpátky. Hej. Držte se vpravo. Jdu zase zpátky. Tak jako... To je debilita. Jdu zpátky, opět. Jako... Držte se vlevo. Jdu tou samou cestou zpátky. Učím se furt dokola. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. To říkám.
Jeďte vpravo. Držte se vpravo. Ta mapa mě vede furt to stejný dokola. Furt stále dokola. Kudy se tam dá... Tudy. Proč mi ta mapa nevede tudy? Halo? Můžete mě vysvětlit? Je na čase vyrazit. Nebo zpátky. Návrat kratší. Držte se vlevo. Ne. Kdyby by mě táhla... Jako tudy má, no. Ale stejně by mě táhla stejně takovým okruhem. Teda kratší, no. Šťastnou cestu. Nemůžu, že jo. To mě nepustí. Držte se vlevo. Takže já nevím, proč mi to vedlo celou dobu. Takhle napíču zpátky. Dvakrát. Jaká WTF? Držte se vpravo. Pardon, jsem zpět. Držte se vpravo. Vypadu 2 hodiny zase. Ale ok. Držte se vpravo. Držte se vlevo. On vidí, že mám zapnuté ten klinkar. A on mi tam stejně
myšku udělá prostě, on mi tam stejně mrtne. On mi tam furt plně mrtne prostě, vole. Úplně kokot. Fakt. Držte se vlevo. Super, ještě začalo chcát. Mrda. Je policajti, top. Seru na ně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo. Ty vole, co to bylo za myšku? To lek, ty vole. Držte se vpravo. Jeďte rovně. Držte se vlevo.
To jako co bylo teď, co to před dva... Wanderers.cz, díky moc za follow, vítej. Čau Wanderersi, hele, daří se dobře, co ty? Jinak díky moc za follow, vítej. Daří se celkem dobře, co ty? Prostě já nedokážu prostě řadit a u toho řídit. Jo, mám manuál, no, mám i ručku. Volant mám v popisku, je s ručkou. Teda řadičku, teda, pardon. Ty vole, mají ten Nürnberg, nebo Nürnberg mají skvělej. Musím ty vole jako... Ale znamenalo by mi jako borec jede, ty vole. Městě to chci zase jako dodržovat. No. Učko mám tady 80. Držte se vlevo. Už se nevšim, to je 80. Sorry, čtu si, vole, držte se vpravo, koment hned jen to odpovím. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tady červená kniha, si to hned přečtu. Tak to, tak to. Tak já mám Logitech. Logitech volant. Jsem s ním mrda spokojený, jako fakt mrda. Hele, já spíš jedu jako ten. Já spíš jedu ne, jako single. Ale někdy můžeme něco vymyslet, to přejmě. Připoj se nás v Discord a klidně se domluvíme. Držte se vpravo. Vykřičím, a potom co? Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Zajímalo by, nezasekl jsem se, doufám. Jasně, nezasekl. Jsem nedal, ty vole. Připravte se odbočit vlevo.
Jinak budu moc rád za podporu, případně sleduj náš Discord. Otočte vlevo a potom kdybych třeba hrál nějaký Eurotrucky nebo tak něco, tak se můžeme domluvit, případně na Discordu napiš vždycky ticket, když uvidíš, že budeme hrát Eurotrucky, nebo Instagram sleduj a tak. A když tak si třeba napiš ticket a domluvit se samozřejmě můžeme. To já ti dám na mě troubit, kokot. Kde budeme parkovat? Počkám, ne, nevidíš, kokot. Já jsem dal přímý, já jsem nedal. To je jedno. Tady se bude blbě parkovat. Se nedám úplně. To je jedna, jsem to potvrdil. Ty vole, 2 hodiny až 41 minut.